Čau lidi, je tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další díl z naší oblíbené série Minecraft Dinosauři a je tady se mnou jako vždycky Citron. Čau Citrone. Takže zdar lidi, já vás vítám u téhleté vele připravené epizody. Přesně tak, dámy a pánové, my vám za chvilku ukážeme, co všechno se dneska tady bude dít. Ukážeme vám to tady na tabuli, kterou jsem tady postavil a připravil tam 6 bodů, kterým se dneska budeme chtít věnovat. Nicméně ještě předtím vám chceme poděkovat za úspěch u minulých epizod. Všechny zase byly v trendech, moc vám děkujeme. Budeme rádi, když i tady tu epizodu dostanete do trendů a když tady zanecháte svůj like a pro dnešní epizodu dáte třeba takovejch 12 000 lajků, protože dnešní epizoda bude jedna z těch nejvíc očekávaných, protože dneska, dámy a pánové, budeme co dělat? No, dneska bychom měli nechat vylíhnout T-Rexe. Přesně tak, protože to tady hnedkon máme jako druhý bod, já vám to potom všechno ukážu lidi, hele, nebudu vám to tady teďkon spoilovat, i když vám to za chvilku stejně řeknu. Nicméně, já budu velice rád, když tady na tom kanále zanecháte i odběr a zvoneček, stejně tak u Citrona, na tady tom kanále vychází video každý jeden den, takže rozhodně, když to uděláte, tak neprohloupíte, taky budu velice rád, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na merch, když se ho objednáte, budete patřit do naší opičí rodiny, takže na to můžete klidně klikat, je tam nově teďkon Back to School edice, anebo můžete kliknout na tlačítko připojit se, kde budete mít nějaké různé výhody, sami se na to můžete podívat a my teda, co dneska budeme dělat, já vám to teda tady ukážu na té tabuli, jak už jsem říkal, dneska teda budeme se starat o toho T-Rexe a krok číslo 1, připravit výběh, krok číslo 2, nechat vylíhnout T-Rexe, krok číslo 3, postarat se o jeho potravu a vzhled výběhu, to možná budeme dělat během toho, co se vlastně bude líhnout. Ano. Potom tady máme čtvrtý bod a to je zasadit první palmu, protože v minulých epizodách jsme nechali z takový zničený, jakoby zničenýho semínka nebo ze zničenýho saplingu palmy udělat vlastně v kultivátoru opravený sapling palmy, který můžeme teďkon už zasadit, takže to rozhodně uděláme, možná to uděláme v nějakém výběhu, možná u toho T-Rexe uvidíme. Pak tady máme ochočit tygra, který ho ochočíme, konečně toho šablozubýho, asi ho ochočí teda Citron, protože on si ho přece jenom předtím jakoby nechal vylíhnout, takže si myslím ho vylíhnout, nechal vlastně to embryo píchnout do ovce nebo do prasete nebo do krávy nebo kam, myslím, že do ovce. Do ovce to bylo, no. Do ovce. A šestý bod, tady máme vytvořit nová vajíčka DNA. Prvně se teda budeme zajímat o toho T-Rexe, budeme prostě dělat ty body od jedničky až po ten poslední, to co stihneme dneska uděláme, takže asi tak, já si tady sundám helmu, protože se mi nelíbí ten stín, který to dělá, možná tady opravím i, nebo opravím, nechám zmizet ten déšť, protože kdo má v Minecraftu rád déšť, přece nikdo. Ano, je to tak. A mohli jste si všimnout, že jsme tady připravili ještě jednu věc. Já jsem tady připravil takhle tady ty pece, jak jste mohli vidět přesně zde, ve kterých zatím je jenom uhlí. Ale jelikož budeme dělat ten výběh pro T-Rexe a potřebujeme na to hodně ironu, ironových bloků, my možná budeme využívat jenom ty bary a možná trochu zariskujeme a budeme doufat v to, že nám to ten T-Rex nezničí, když tak do budoucna to rozhodně napravíme a dáme tam ty ironové bloky, aby to vlastně ten T-Rex nezničil, anebo ho vlastně necháme ochočit tím scarab gemem, který ještě nemáme, ale možná ho budeme do budoucna mít, já v to aspoň doufám. Nechal jsem tady do té čestky, nebo já jsem do tady té česty dal iron, který jsme teda natěžili, nebo abych řekl pravdu, těžil jsem ho já před tady tím videem, ale Citron tady srovnal tady tu plochu, jak můžete vidět nádherně, kde teda budeme zatím stavit ten výběh, který máme pro tady toho T-Rexe v dnešní epizodě v plánu stavět a myslím si, že rovnou můžeme tady dát pít ten iron, který jsem si tady připravil. Jo, a rovnou se na to můžeme vrhnout, nastavení tady té ohrady nebo tady toho výběhu. Už jsem tady připravil i feeder, dal jsem tady nějaký ty svítící lebky, nebo ty skůle lanterny, protože se mi strašně líbí a chtěl bych je tam mít určitě nějak zakomponovaný. A hele, jak si to představuješ? Já bych si to představoval tak, že možná úplně ten první blok. No. Co by tady byl? Povídej. By byl buď ze stoneu, anebo rovnou z toho ironového bloku. Já bych udělal nejdřív nějakou malou klícku z ironových bloků, aby určitě o tamtud nemohl utíct. Ještě si ověříme, jestli ty bary budou fungovat. Já bych udělal klidně tady takhle, ať na to vidíme, víš co, a pak ho pustíme do té ohrady teprve. Dobře, dobře, hele, každopádně ale on ten T-Rex může ty bloky ničit jenom ve chvíli, kdy dostane takovej, já nevím, jak bych to nazval, takový roid rage, nebo prostě jako vyspěje do takové fáze, kdy prostě už s ním bude asi trošku hejbat puberta a testosterona, bude tady prostě dělat bordel stejně, jako se to stalo s tím Mosasaurem. Pokud jste neviděli mimochodem minulý epizody, tak se na ně rozhodně podívejte, myslím si, že to určitě za to stojí. A hele,
No. Nevím jak ty, já se cítím docela dobře, protože jsem si tady před tou epizodou vycraftil tady Golden Chestplate, takže rozumíš tomu, cítím se na tady tu epizodu, povedej. Aha, takže takhle ty vyjadřuješ radost, když prostě nosí ty zlatý, tak je to ono. Jako v Minecraftu zlatý věci, to je přece základ, Citrone. Hele, ano, mám ano. Z těch 37 Ironů už vycraftit rovnou ty bloky, to je vlastně jedno, to můžu. Ale běž do toho, se to se dá i vrátit, když no právě proto, jak jsem si to uvědomil. Oh, hádej, kolik má bloků. Já to nechci počítat. 4! To je strašně hodně! Ne, to je fakt strašně málo, to je ještě jako docela bídný. No hele, nám se tady ale vypálej ty irony. No, však jo. Těch bloků bude rozhodně víc. A já už bych klidně jakoby udělal rohy. Řekl jsem to správně, rohy té ohrady, která zatím bude malá lidi. Nebo zatím. Budeme jí spíš chtít udělat tak středně, aby ten T-Rex, který tam bude, neumřel, ale zároveň, aby nebyla tak obrovská, aby tam měl takový komfort. Protože do té doby, než ho vlastně ochočíme, nechceme tu ohradu dělat nějak úplně, jak bych to řekl. No, není velkou důvod. Kvůli tomu, že potom, až bude ochočený, nebudeme potřebovat ty irony. A tak on stejně bude malej, že jo? No, ze začátku zatím. Jo, že jo, ze začátku jo, ale nevíme, jestli získáme ten Scarab Gem, nebo budeme mít potom dostatek Ironu na toto rozšířit, a vlastně, když to budeme rozšiřovat, tak to bude hodně riskantní, protože ho nebudeme mít jak prostě posadit, protože nebude ochočený, protože nebudeme mít možná Scarab Gem. A je to prostě složitý s tím T-Rexem, lidi, za to si prostě zasloužíme like, za tady tu snahu, za tady ty nervy, které tady dneska prožíváme. No to budeme rádi, děkujeme. Přesně tak, jak říká Citron, poslouchejte Citrona, Citron má pravdu. Tak, hele, mám 6 už bloků, s tím, že já teda těma lebkama svítícíma bych označil rohy. S tím, že já nevím, jak to představuješ ty, ale já bych to klidně udělal... Využij ten prostor, udělal jsem ho hodně, když tak to ještě rozšířím. Jak jsem to dal bloků od sebe, takhle 2 a takhle 2, že bych to dal takhle, jestli to není moc, hele, takhle široký bych to dal. Ukáž, kde stavíš. Jo, není to klidně. Moc? Ne, je to v pohodě. Klidně zatím to udělej takhle, no. Zatím jo, takhle, je to fakt malý lidi, my víme, ale musíte brát v potaz to, že zatím ten T-Rex bude malý. Ale, no bude malý, ale teoreticky to pak můžeme protáhnout i sem, takhle, i sem třeba. A vlastně my to můžeme protáhnout tak, aby jsme to, že jo, aby jsme jakoby ho potom, aby takhle, my to můžeme vlastně potom udělat tak, aby nám neutek, to jsem si vůbec neuvědomil. No, teď jasně. Já jsem si to představoval tak, že to budeme ničit a zároveň to dostavovat, ale my to vlastně můžeme dostavit a pak až zničit právě jakoby jednu stěnu toho výběhu. Takže pohoda, lidi, dobrý, stresoval jsem zbytečně docela. No, ale, furt s tím jsou nervy, lidi, jo, ale jako i když to teď koncem jako takhle docela ulehčil. Ulehčil. No, když jsem to jako... No, ulehčil asi, tak i tak si myslím, že s tím budou docela stresy. Hele, žádný vrátka tomu dělat rozhodně nebudeme zatím, protože to si jako nemůžeme dovolit, aby jako nějakýma těma vrátkama potom mohl zdrhnout. To ne, když tak to prostě budeme přeskakovat třeba. Přesně tak, anebo, zatím. No přeskakovat, abych tam udělal ten žebřík. Jo, anebo no, potom mám malý ručičky, tak nevyleze. To je pravda, nevyleze na žebříku. Ale kdyby vylez, to by bylo hodně blbý. No jako to jo, ono žádný zvíře neumí líst na živříku, ani pes ne, nebo pes může, já se no, nemůže, viď. Takhle, medvědi si vem, jak jsou šikovný v lezení třeba. Jako že? Já myslím v Minecraftu, kámo, já myslím v realitě. No dobrý, tak to jo, opice, že jo? No. Ne, v Minecraftu ne, no. Různý věci, ty umí třeba jako, hrát i hokej. Ani zombík to neumí, no, ale no, ne, já jsem chtěl říct, že možná by to i mohli umět, ale ne, to nevadí. Mně to nevadí, že to neumějí. Přesně tak, mě asi taky v tuhle tu chvíli ne. Tak. No hele, snad tam ty bloky budou stačit. Pokud jsem to špatně spočítal, tak mě to bude docela mrzet. Ale tak kdybys chtěl, tak zatím můžeš tomu T-Rexovi tam zasadit nějakou tu palmu, než se ti to vypálí. No počkej, hele, já si myslím, že ta palma bude velká a ono mu to docela bude hodně zabírat jako místa v tom výběhu, když se jak je ten výběh maličkej, že jo? Tak okolo. Já bych tam to někam dal, anebo co mě ještě napadlo, že bychom to mohli dát jakoby to, no. Jakoby takhle sem někam, tu palmu. Jo. Tak jo. Tady, kde seš vůbec, já tě nevidím. No já kopu tu ten výběh. Jakoby vedle toho mostu. Jo, vedle laboratoře, tam jakoby... Jo, a teď tady je i prostor. Hele, tady koukej třeba, tady jednu. Tady bych jí dal, tady takhle, přímo tady, já bych tady dal nějaký písek. Jestli se to musí dát teda na písek. No to bude luxusní a bude vypadat líp i ta cesta k tomu plesiosaurovi, která tam není. Zkusím dát se, a paráda, hele, jde to dát takhle. A já doufám, že to nějak negličné nebo něco, počkej, já to dám možná oblok sem, možná oblok takhle. Pro jistotu. Takhle sem, no přesně.
Teď přemýšlím o tom, jestli náhodou... A hele, nechám to takhle, my to můžeme kdykoliv zničit a může nám z toho spadnout další sapling, takže asi pohoda. Jo. Aspoň teda myslím. Bone meal u sebe mám, tak já to rovnou vybone mealuju. Já když tak mám kosti, bys potřeboval víc. A paráda, o! Už tam je? No už je tady, taková, jak bych to řekl, čekal jsem ji hezčí, no ale čekej, je v pohodě, se... podívej se, jak je dlouhá. Je, no je taková jako, vypadá prostě vážně jak z tohohle modu, líbí se mi to, není to pohodě, paráda, já jsem to čekal trochu, že to bude jakoby to, že to bude míň, nižší. Míň prostorný. Jo, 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 ale jestli by mi další, tak já bych klidně udělal alej směrem k tomu plesiosaurovi, to by vypadalo fakt dobře. Cože by si udělal? Alej, normálně. Víš, že bych zasadil ještě další 3 nebo 4 směrem k tomu plesiosaurovi. Jo, to klidně můžeme, já bych to dal klidně i někde to, někde třeba, já nevím, třeba i takhle sem bych třeba dal nějakou tu palmu, třeba tady takhle, za tu naši tabuli. No, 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 jasně, že by to bylo jako na druhé straně. Jinak lidi, co byste řekli na to, kdyby v každé epizodě jsme si takhle vždycky připravili tabuli s tím, co budeme v té epizodě dělat, aby jsme to nikdy nezapomněli. S tím, že připravený výběh ještě tady úplně nemáme, ale připravujeme ho. Pak tady necháme vylíhnout hnedkom toho T-Rexa, kterýho se všichni úplně těšíme, i já lidi, hele. Já se na to těším od té doby, co jsme tady ten modpack začali natáčet s Citronem. Jo, jo. A ještě se těším na toho Pterodona, nebo Pterosaura. Taky. Já přesně nevím, jaký je přesný jakoby název nebo označení toho dinosaura, já jsem vždycky ho znal jako prostě Pterosaur. Jo, Pterosaurus, Pterosaur si myslím, že je spíš ta správnější, ta, jak se to říká, varianta. Aha. Jako název pro něj. Okay, takhle asi... Ty, já nám dám asi do skladu, nebo do domu Sněhuláka, nám to tady bude hlídat. O, ty jsi chytrý. Počkej, Sněhuláka? No jasný, máme ho už doma. Ukáž. To jsme neměli dneska v plánu. A já ho vidím na minimapě tam u tebe. No, za ovcí se schovává, ukáže, nechci vidět. Počkej, ale nebude tady ale ten sníh potom. No bude, ale to nevadí, já ho potěším. Okay. Já ho tady... Máme tady otroka, budeme mu říkat pan otrok. Tady. Jo, pan Otrok nám vždycky narovná věci ve skladu. Přesně tak, pan Otrok, který vlastně nebude nic dělat, jenom tam bude dělat bordel. No, v podstatě. jako bychom dost bordelu nedělali my, nebo teda aspoň já, když mám plný inventář věcí, tak to vždycky naházím do jedné česty. A je mi to úplně jedno, a Citron vždycky, já jsem to tady úplně to srovnal, co tady naházel, a já, jo, sorry. Jo, já jsem nemá to se mnou lehký. Flagmatik. Já vždycky jenom, jo. Tak, jako já jsem z části taky docela flagmatik, ale se mnou si to jako, nebo u mě si to kříží s tím, že jsem i cholerik. Jo no, to je, to by... Pade, napade, a tady je malej ten, malý zombík, fuj, hnus, umřej. Vždycky, když nám nefunguje nahrávání, ježišmarja, co to zase je? Ne, já si to vždycky... Počkej, co? Počkej, on mi ten malej idiot může ukradnout iron? Z česty? Nebo z toho, ne, z česty ne. Ne, z pece taky ne. On je u sebe 2 irony. Ne, to on z něj padá, ze zombíku. Fakt? Může tak no. Štěstí. Může, ale ty lidi, to je debil, on nezná vůbec Minecraft a já, lidi, sorry. Ne, tak jako tohle je malá šance, to se nedivím, že neznáš, on třeba dropuje i ty brambory a mrkve, to se nám taky to vím, povedlo. To vím, že dropuje tohleto, to ještě vím. No, to nevadí, že tohle nevíš. Nice, tady padá, jo, to ničíš ty já, že to padá samo. Ne, právě, že to hrozně trvá, tak to že jo, já. Nebo ono to netrvá, ono to nepadá vůbec. Hele, udělal bys nějaký torčky, jestli se ti chce. Hele, udělal klidně. Protože když to nahoře osvítíme, tak se pak nestane, že tam bude zase nějaký creeper a otevře tu ohradu. Kde nahoře? No nahoře to osvítíme tam, kde má být ten výběh všude, ten kopec celý. Celý kopec? Jako tady podle tebe nestačí ty, jako chceš kolem to ještě to. Jo, teď já jsem jich tam dal jenom 7, to je hrozně málo, na mě tam skáčou pavouci furt. Dobře, hele, možná něco bude v čestě, jenom mi dej chvilku, já tady ještě vycraftím poslední, nebo z posledního ironu vlastně bloky. S tím, že už teda máme jenom na 2. Blbost na 2, jenom na 1. Oh, já si zase vypnu ten autojump, to je hrozný. Na farmě je to úplně nejhorší. Já to mám taky zaplý, fuj, autojump hnusnej. Jako na nějak. Mobilu třeba, to musí být fajn docela. Ale no, neříkám tady? Nic, no. Kde ale tady, jump, tady? Oh, fuj, autojump, nemám rád autojump. Schválně, dámy a pánové, kdo ho máte za play, tak dejte like. A kdo ho nemáte, tak dejte taky like a my uděláme statistiku. Ale já přemýšlím o tom, že možná bychom ty vrátka udělat mohli, protože nám to ulehčí docela práci s tím, že nám chybí poslední iron na jeden blok. S tím, že my ten poslední iron máme, ale je na tom, je na takový tý, je na tý čestě prostě jako na označení. Jo. Protože tam ten iron je a to mi je líto brát, takže na to kašlu. A tak ho vím, já si pamatuju, kde to je. No jasně, ale nám potom bude chybět ještě jeden blok. No, stejně. Tak jestli bych, no tak nedávám, tak nebem dávat rohy, teď, jo, rohy tam nejsou stejně, na to si už myslel. Na to si už myslel předem, jakoby, no, to jsem byl to, to jsem byl trošku tady v tom. Je to tak, no.
Někdy to bere jako, že jsem, že jako je to to, jak se tomu říká, nehamižnost. Já nevím, jak bych to teď popsal. No to je jako... Skrblík, chápeš? Jo, jasně, no, jsi trochu skrblík, ale ono to je dobře, to je jako když se dělá portál do netru, taky nebudeš dávat všechny obsidiány. Správně, ušetříš 4. Pak je použiješ třeba, já nevím, na enchanting table, no, jak se mu říká, enchanting table? Jo. Já nevím, proč se mu říká enchanting table, ještě to kniha prostě. Prostě enchanting book. Jedině, no. Tak ono tam ti stačí kniha, víš co, to ti jasně říká, že literatura ti pomůže v životě, no ne nutně, jak která. No, taky pravda. No, já se trochu bojím, že ty bary tady trochu jako poničí, jo, tak jako, co se dá zatím dělat. Bože, já taky neumím stavět. Tak, paráda. Tohle by bylo. Zničíme. A zničíme, mohli bychom se vyspat, asi už je jako noc. Jo, tak jo, jsi doma? Ještě nejsem, já tam půjdu. Tam půjdu, tak hop. Jdeme spat. Jdu tam. Jinak lidi, kdybyste se zajímali o všechny dinosaury, který tady máme, tak abych vám jenom řekl, teď jsem teda tady, takže tady jak máme toho triceratopse nad sebou, je nakrmený, má jídlo ve feedru, jeho mut je na 55, nebo aspoň byl před začátkem videa, takže je v pohodě. Nálada nebo mut tady toho plesiosaura, o kterýho říkáte, jestli vůbec nestaráme, jeho mut je reálně prostě na stovce, úplně na tom nejvyšším, je úplně spokojený, už dál neroste, takže je v pohodě, jídlo si loví sám, s tím, že ho i tak chodíme krmit, protože mu ten hunger i tak ubírá, nebo ubývá. Co se týče cutieho, u toho jsem nebyl, ale myslím, že jeho mut je taky na maximu, a co se týče brachiosaura, to je asi zatím nejspokojenější dinosaurus, který ho tady máme, jo. Celou dobu tam jenom sedí, nic tam nedělá, vy nám říkáte, že to máme zvětšit, že jinak uteče, ale my ho máme ochočenýho a já ho tam mám posazenýho na stálo, s tím, že budeme na něm moc možná i jezdit, takže... Oh. Takže si myslím, že to asi úplně nebude potřeba to zvyšovat, ale když třeba budeme mít čas, nebo náladu, nebo potřebu to udělat, tak to rozhodně uděláme a třeba je rozšíříme podle toho, co bude třeba náplní nějaký další epizody. Ale dneska, jak jsem říkal, T-Rex prostě, to nás zajímá nejvíc. Tak, vyspali jsme se, bezva. No hele, já bych to asi klidně výškově už nechal takhle. Aha. S tím, že nevím už, co jsem chtěl. To nevadí. Hlavně, že už bude mít tenhle ten aspoň jeden blok. Víš co, tu vejšku. To je pravda. Je moc sakra, dobře. Mě to mrzí, že nemáme víc toho ironu, kdybych fakt jenom o trochu víc natěžil, o trochu, já jsem si říkal, tam ještě byl iron v nějakých kejvkách. Aha. Ještě jsem se tady naportoval na ty, co mám označený. A reálně jsem si říkal, dobrý, to bude stačit, ještě jich tam pár bylo, říkám, dobrý, už na to kašlu, už mám přes 300 nebo skoro 300 nebo kolik jsem měl. A vykašlal jsem se na to, no a teď zjistím, že mi prostě chybí jenom jeden iron, který teda můžu vzít tady, ale chybí mi ještě prostě 9 ironů na ten jeden blok. S tím, že to neto. Ale chápu, že to naštve, no já půjdu klidně něco nakopat, máš ještě nějakou kejvku, au! Hele, já nevím, v jaký jsem skončil posledně, ono jich je hodně jako vykopaných a hlavně já jsem si neoznačil ty místa už jako vevnitř, ono to tam je hodně rozkopaný, ale bylo tam ještě dost věcí, ono ve všech kejvkách toho bude ještě dost, já vždycky, když mě ta kejvka přestala bavit, tak jsem šel do jiný, ty jsi umřel. Jo. Creeper nebo co tě zabilo? Aha, říkám, musí se to tu osvětlit, no. No, to mě mrzí. To nevadí, to se stane v průběhu stavby. Dobře, hele, ale já si myslím, že už to asi můžeme nechat takhle, co ty na to? Jo, abych to taky už neměnil, takhle mu to stačí, teď bude maličkej. A tam těží zase. S tím, že počkej, abych ty rohy možná udělal jinak. Udělej. Že to bych tam nedával takhle. Nebo aspoň vepředu bych to tak určitě jakoby nenechal. Nechám to na tobě. Já to pak moc rád rozšířím, ale můžeš to udělat klidně ty z Ironu, však si to natěžil. Počkej, co myslíš z Ironu? No jakože ten výběh, prostě ty věci z Ironu, že si klidně stav ty, že jsem dělal výběhy já, víš co, ale jo, jasně, tohle si jasně, klidně... Jasně, takhle to myslíš, takhle jsi to dobrý. Myslíš, tak jako to, že jsem to natížil já, neznamená, že mi nemůžeš pomoct, že jo. A já jenom může bych nechtěl nahoru, pomoct, ale znamená. To ale ty nechceš pomoct, já to vím. No, já, dobře, máš pravdu. Čekej. Oh man, pan, nemám to asi... To máme. Nemám asi meč. O, já jsem normálně bez toho, abych se podíval, jak se to kraftí, to si vzpomněl na to, jak se to kraftí. To je dobře. Jako mám na mysli žebřík, jako jo, asi to není jako nějaký úplně ultra super kraftící recept, ale wow, já si to pamatuju. Hele, dá se na ty bary použít? Nedá, já jsem to věděl. Na bary přímo ne, no.
Já jsem to věděl, proto jsem si chtěl dát něco jiného do těch rohů. Dobrý, ale co do těch rohů dáme? No, jestli tam nechceš dávat bary, ne, to se nespojuje. Já bych tam dal dřevo nějaký. Nějaký. Z jakého dřeva? No nějaký... Počkej, tak já udělám něco z bambusu, ať to ladí. Nebo bambus. Já to zkusím. Z kostí by to bylo dobrý. Já tady mám kosti, počkej, já to udělám z kostí. Zkus to, no, to by bylo dobrý. Tak aha, já udělám počkej. Z toho z bambusu už schody nahoru. Já jsem to chtěl udělat z žebříku. Počkej, jak se dělá ten bone block? Bone block? No, z bone meal. Je to z bone mealu. Já se taky občas spletu, pohoda. A je to ze 4, no, nebo? Ne, normálně z 9. Ale tak bone meal je levné, já mám i 13 kostí, 15, jestli chceš. Dobrý, a udělá to dokonce 7 těch, no vlastně neudělá to 7, udělá to 1, ale dobrý, tak to je jedno. A jak se dělají potom ty sloupy? Takhle, nevím. Jak se dělají takový ty sloupy potom z toho? Z bone bloku? To jde snad jenom z kvorcu, ne? Jestli myslíš pillery. Já myslím, že to, aha, tak to asi jde jenom z toho, no. Tak to je jedno, tak já to ale použiju. Ale víš, co jsi mi připomněl, že aspoň chci skočit pro kvorc nějaký, protože my pořád máme vyrábíme... 7 kvorce, když tak, jestli potřebuješ na nějaký nářadí, tak tam jich je 7, jsem tak koukal. A kdeže to je, já si to pak v Česce s nether věcma. Jo, bez věcma z netheru. Jo, já jsem tam něco, myslím, taky házel, no. Ale stejně právě... proto skočím, to, protože dobrý. Proč plýtvat iron, když ho potřebujeme na výběh, že jo? Takhle bych to udělal. Tak. S jo, tím, to že, udělej. S tím, že já bych k němu asi neskákal, protože on nás bude zabíjet. No jasně, jasně. A hlavně nevím, jestli bude jíst z feedru. A myslíš, že nás bude zabíjet už takhle maličkej? Podle mě jo. Ve tyrannosaurík takový. Já si myslím, že jo, tak jako ten mosasaurus nás taky zabíjel. Já mu říkám masosaurus, jako. Já se teďkon to snažím říkat dobře. Máslosaurus. Máslosaurus, ten už jsi, je mrtvej, to je mrtvosaurus. Mrtvosaurus. Trošku mrtváček. Jo. Kam to položíme ten feeder? Abych ho dal někam ne úplně takhle ke kraji, já ho dám takhle od kraje, jeden blok. Je, jak ten tricík nahoře sedí hezky. Kde? Jo, jinak, my jsme ho nepojmenovali na začátku. Ne, nepojmenovali, no. My jsme to no. úplně zapomněli, lidi. Já jsem vám chtěl říct, že vy jste do komentářů psali, jak by se měl právě tady ten dinosaurus jmenovat. My jsme to, ty dvě epizody, které jsme točili teďkon dozadu, tak my jsme to odignorovali, nebo jsme se tomu prostě nevěnovali, protože jsme se věnovali těm výpravám, které jsme dělali, když tak se na to podívejte, určitě tam jsou zajímavé věci, které jsme našli nebo zjistili, co tady v tom módu vlastně jakoby ještě je. Zajímavé věci. A vás napadlo, i nás napadlo, nebo spíš to napadlo vás, nám se to jenom líbilo, že by se mohl jmenovat Tricík, to je jedna věc. Druhá věc, až bude dospělejší, což už teďko ne, ale prostě až bude ještě větší, tak by se místo Tricík mohl jmenovat Tricák, ať je to prostě rozumíš, jakoby... Jasně, no. Prostě ať má jakoby vyšší hodnotu, ať prostě má vyšší level. A zároveň, on jak vyrostl, tak změnil barvu. Nevím, jestli tím, jak vyrostl, nevím vůbec, čím to může být. Každopádně, teď jsem ho tady posadil na začátku epizody, jak můžete vidět, jeho mut je na 55, to znamená, že to je lehce nad průměrem. Mm-hmm. To je nadprůměr, to je průměr, to je úplně extrémně, vole, prostě nejlepší, co může být. Je mu 8, takže za mě to je furt teda jako malej tricík tohleto. Jo, to ještě jo. 8letej tricáček. Nejstarší tyrannosaurus, kterýho tady máme, je ten plesiosaurus, který mu je 46, který prej, nebo který by údajně neměl umřít na stáří. Je, ty jsi změnil to, čepici. Mhm, jo, teď je změna. Paráda, totemík tam máš. Hele, dobrý, já sice nemám maso pro něj, ale asi tady můžeme zabít nějaký krávy, těch je tady strašně hodně, může je pozabíjet. Můžeš. Abych je nemusel množit. Já jsem je právě dneska už množil, takže můžeš. Já jsem si říkal, že ty seš takový vrah, že budeš chtít rozsekat. Tak pojďte krávičky. Kolik toho mám? Moc toho nemám, abych řekl pravdu. Já teďko nejsem. Ne, já tady. Ne, já to zničil, já jsem vůl. Jak to mám zastavit? Ne, já jsem idiot, dobrý. Já jsem takový debil. To nevadí, jestli utekli, tak zabij, co uteklo. Ne, počkej, ono to všechno zdrhá. Citrone, pomoc, vypko si to kontrole. Ježišmarja. To jsme neměli v plánu, to nebylo v naší tabuli napsaný. Dobrý, v pohodě, uteklo jich jenom pár. Jo, tak dobrý, tak si to vyřeš. Neuteklo jich tolik, kolik jsem jich nechtěl zabít, jo, takže v pohodě. Jo, tak to je pohoda. To je v klidu. Tak. To kuřátko malý, co mi z tebe vypadne? Jenom pírko, ne vole, ty nebudeš moc macatá. Macatá slepice, nebo kuře, nebo co seš. No, nic z něj nespadlo. A, tady mám nějaký maso. Paráda, tohle to mám, moc ne. Hele, když to vypeču, bude to mít větší to. Větší jakoby... Co? Budeš to prostě počítat jako větší množství toho. Jídla. Jídla? No.
No jasně, určitě pečený maso ty je lepší. Ty už tady něco vypekl. Já vím, že když to sníš ty, tak jo, ale mě zajímá, jestli pro dinosaury to samý, no pro feeder. Jo, no pro dinosaury nevím, pro feeder asi jo, protože i pro psa to tak funguje, že mu to dává dvakrát víc. Jinak, já si myslím, že pro dinosaura jo, ale pro feeder ne, pro feeder to podle mě bude stejný, protože, nebo možná, no i když já nevím. Jako podle mě asi lepší bude vypečený. Hele, já to nebudu dát do feedru. Já ho nakrmím ručně a pak zbytek, až bude plný, dám do feedru. Hele, já si myslím, že už teď tam klidně můžeme dát to vajíčko. Mm-hmm. Do toho výběhu. Do toho, nebo mám jít s tebou? No klidně pojď se mnou. Tak já půjdu s tebou, já akorát tady natáhnu redstone. Tak, tady je ten Tyrannosaurus, sorry lidi, jsem se docela teďko to spletl, pofailil jsem, takzvaně. Tak vezmu si ještě tady to poslední, plesk, vezmu si tohle, vezmu si deník plesk. Tohle, tady to dám ještě sem. Pěkný. Tohle taky, je tam ještě něco, už není, jak to všechno tak naházím sem. A mohl bych tam dát i tohleto, i když to je jenom jeden flák masa. No, hele, já už to tam jdu dát, citroné. Dobře, já jen něco zasadím a... Já doufám, že to nebude fail. Fakt to doufám. Jdu k tobě, držím palce. Ty jsi schodil! V pohodě, já jsem stejně měl v plánu skočit dolů, takže v klidu. To nesmí dělat. Počkej, já tady zničil blok, hele, ještě jsem se toho všiml. Dobrý, tak já ho sem dám. No a dej tam. Já doufám, že se bude líhnout, že se nespavne hned. Aha. Tak paráda, líhne se. Jak to s ním vypadá? Dobrý, v pohodě, líhne se to. V pohodě, je to na warm, já tu uteču takhle nahoru. Mm-hmm. Tak to tady dám tohle. Lidi víme, že to budeme muset rozšířit. Ano, víme to. Bereme to v potaz, ale teď proto není úplně asi nevhodná chvíle, ale teď prostě se tomu věnovat tolik nebudeme. Yep. Ještě to v této chvíli není úplně důležitá věc. Ale každopádně já bych tady, já se bojím, že on vyskočí a projde tím, že on bude třeba jenom jeden blok vysoký. Neměl by. Takovýho. Říkám, bojím se, no nevím, ale uvidíme. Každopádně já se kouknu, jak to s ním vypadá. Kolik má procent? 30% má, hele. No to je dobrý. 30%, já to tady takhle zničím. 35, no dobrý, hele, já to takhle nechám. S tím, že co jsme ještě dneska chtěli tady v té epizodě dělat. Já se radši podívám, takže co jsme teda už udělali. Ať nezapomeneme na ně. Připravili jsme výběh, to je hotový. Vylíhnout T-Rex jen se ještě nevlíhl, zasadit první palmu, to už máme hotový. Ochočit tygra ještě nemáme. Postarat se o jeho potravu a vzhled výběhu. No ten vzhled jakoby už tak jo, ale ta potrava, ta ještě bude muset počkat na to, až se vylíhne. Tak jo, hele, tak jestli chceš, tak 50. Já už jsem ti sehnal mlíko. Hele, on teďko, jak se stmívá, tak už se nelíhne. Budeme... Tak se jdem vyspat. Jo, budeme tak jo. Jinak toho tygra si ochočíš ty? Jo, já to zkusím. Už minule spavnul, ty všechny dinosauři jsou moje, tak jako ať to je takový férový, lidi tam píšou, že Citronův není žádný dinosaurus. No, tak řekl, to jste hodný. Fér, abys měl aspoň tygra. Jo. To je strašně férový. To není vůbec dinosaur. Přesně tak, ale je to z toho módu, hele. Jo. Je to taky z kultivátoru. Tak hele, jdem to zkusit. Ochočit? No, jasně. Tak rychle běžíme, pojď, šupito presto. Já doufám, že to půjde, protože my jsme se myslím koukali na Wikipedii. Hele, nemusíš to otvírat vůbec, stačí, když klikneš na toho tygra, až bude čumět tím frňákem ven. Jenomže on je na druhé straně, takže já tam jdu za ním, ale koukej klidně. Počkej, a? Můžu? Ano. Ne, hele, bohužel já na něj klikám a nic, možná mu to hodit, anebo to zkusíš ještě ty? Já nevím, jestli já nebudu muset zkoušet. Zkus to, je to u dveří, běž ke dveřím a seber to, no dobrý. A zkus to. Ne, vůbec nechce nic, ale otvírá na mě držku. Hop, tak. Na, chceš mlíko? Asi nechce, no. Číča. Tak to asi budeme muset nějakým jiným způsobem. Tak hele, tady když tak se mlíko pro sebe, asi chceš. Já si A já se jdu rychle kouknu na to T-Rexe, asi se už nevylíhne. To už bude jenom hele chvilka, za chvilku se vylíhne. A hned ho nakrmím, až to bude možný. Jo, to bude rád, určitě víš, co se narodí, vylíhne. 88, 90, a už se líhne, už skáču tady nahoru, počkej, rychle, už jsem tady skočit, tak. Pojď, hele, za chvilku se vylíhne. Jdu se kouknout, ale nebudu moc blízko, aby byl tvůj. Čkej. Jsem za tebou. A, on je úplně malinký. A jo, ale úplně. A má takovou tmavou barvu. Nezabije mě? Já nevím. Kam, on je úplně malinký. Hele, tak tam běž a já si připravím port. Triple port, Kong, Mac, Citron a když okay, ti kousne. Okej, a ti řeknu. Počkej, ještě ne, jo tak jo. Nic nedělá. Víš ty co, já tě stejně portnu, už to mám připravený. Ne, dobrý, už říkám, že nic nedělá. To je to, počkej, já ho nakrmím. On i ode mě jí?
Je, on mě má rád, on za mnou chodí. No, počkej, až bude velký. No, to nás asi už moc... To mě, jo, počkej, mě to ukazuje, že se dá ovládat s coolstickem, který mám, ale my ho budeme moc ovládat, až budeme jeho to, no, jeho páni, což jako nejsme. A je to holka. Jo, T-Rexka. No, tak to bude mít ještě větší nervy, podle mě. To bude ještě horší, ne, samozřejmě, já bych si srandu. OK, hele, máme T-Rexe, tak paráda lidi, to je super. Na to jsem si těšil, jak to? Jak malej kluk úplně. Tak to je paráda, nice, výborně. Ale chtělo by to, ne že bych byl jako nenasytá, ale nějakého lítacího, to by bylo epické. Jo, o tom jsem taky přemýšlel před začátkem tady ty epizody. A rozhodně bych třeba i v příští epizodě, pokud by byl na to čas, udělal právě že toho Pterodona. A hele, jinak, už je jeho můd nad průměrem, už má můd 5. To je pěkný. To je nádherný. Hele, klidně můžeš portnout, jestli chceš k sobě. Můžeš, už seš tady, a jinak, kdybys chtěl, teoreticky, jestli tam máš nějakého vodního, tak máme jeden výběh volnej vodní, tak ale a... kdybys neměl, tak já bych tam klidně dal dalšího plesiosaura a dal bych pod ně hopry, protože oni dávají hrozně moc ryb. Myslíš, že dávají hodně ryb? No právě, že já jsem kolikrát u něj byl u toho plesiosaura a ono se mu tak tam můžeme pálilo. Můžeme toho plesiosaura dát k tamtomu plesiosaurovi. A nebo můžou být dva, to by bylo fakt super. To by bylo lepší, protože on je takový osamocený, je takový od nás oddělený, on by se zasloužil. A když se podíváte lidi, tak on je i docela jako malej na to, že už má prostě 46 let, že už se prostě víc jako nedoroste. Takže dva se tady úplně v pohodě vejdou. Myslím si, že tady ten výběh bude pro dva úplně jako dělaný, po případě pro tři. A jestli to je to muž, pokud myslím, že to je muž. Pojď sem. No. Je to muž, tak kdyby tady byla žena s ním. To jsme ještě neměli, no. Ten by byl úplně skvělej, sice by to bylo takový trošku, jak bych to řekl, 46 let a 0 let, jako rozdíl, no, věkovej, ale znáte to. No, hele, kolikrát se mu tady věk je jenom číslo a výběh je jenom místnost, no, i když místnost v našem případě to je spíš taková ohrada, no. No, je to pěkný, on nechodí po souši. Správně. Ale kolikrát tady fakt má třeba 5 ryb? A já přijdu a dvě mu dám, prostě trouba si tady nechá jako ryby na dně a nesní je. Ale jako řekli dělat farmu na ryby a udělat jich tam strašně moc plesiosaury. Hele, nicméně, T-Rex vypadá, že se mu tady líbí zatím. Tak to jsem rád. Já se ještě kouknu, co všechno musí, nebo co všechno může jíst, hele. No, jak na to koukám, tak všechny ty. Všechno jídlo. Koukám, že tady trošku řve. A... jo, řve T-Rex. No, jako řve tady, no, jako otvírá pusu a jako činí se. A jí svídru, což je super, paráda, hele, jí svídru, ukaž jeho hunger by měl být na 150, když se teďko najet. No, paráda, hele, on se najedl, to je v pohodě strašně. Když tak já bych si portl na tebe, když tak, jestli můžu, jestli portni, někdy to. Paráda, ale já lovím, tady. Já krmím v lesi, jo, v pohodě, hele, okay. Lov, já jdu k naší tabuli. Cože? Dej si, já jsem ti tu chytil tuhle rybu. Jako jemu, tomu plesiosaurovi. Ne, tobě. Víš co, ono když jí sníš, tak ona ti dá na chvilku tu, že se tě motá hlava. Na uzeu. Jo, ty myslíš tu žlutou. Jo. Aha. Tak to teda děkuji, no. Počkej, ty jsi sem dal vázu? Mhm, jo. Pěkné. Hezká ozdobička. V kuchyni máme a já kombinuju ty velký s těma malejma, on to vypadá dobře. No hele, každopádně, já jdu ale teďkon k naší tabuli. A vylíhli jsme T-Rexe, hotovo, postarat se, vzhled výběhu, ano, ten je takový dostačující. Ochočit tygra, to se nám dneska nepovedlo, i když jsme se o to snažili, ale když tak nám napište do komentářů, jestli je to nějakým způsobem možný a popřípadě jakým způsobem je to možný a jestli to má vůbec nějaký smysl. Každopádně, vytvořit nová vajíčka DNA, na to se můžu vrhnout hned teďkon. A myslím si, že tím krásně zakončíme tady tu epizodu, ale samozřejmě ještě nevypínejte channela, protože ještě nějakou dobu se tady ty věci tady budou analyzovat a tak dále. I když možná to necháme do příští epizody, uvidíme. Hele, já tam do tomu Diegovi udělat nějaký škrabadlo, ať tam má co dělat aspoň. No hele, každopádně, už jsem tady dělal nějaký DNAčka, s tím, že potom se nám rozhodně udělají i nějaký vajíčka, potom z těch DNAček, nebo necháme tam dělat. Aha. Já tady seberu, hele, dostal jsem nějaký semínka, když tak ty semínka, můžeš zkusit někam zasadit, jestli chceš, jako udělal jsem z kultivátoru, ale už nevím z čeho, hele. Tady jo, já jsem je tam minule dal právě, oni měli stejně jako ty saplingy, tak měli taky jako takový zničený semínka, ze kterých to je. Yes. Čkej. Určitě to zkusím, jenom mu tady dám nějaký škrabadlo. Ještě dám tohleto asi sem. Takhle, tak výborně. A paráde, hele, máme nějakýho Sturgeon DNA.
Aha. Vypadá zajímavě. Pak máme co to je? Gallimimus DNA. Hele, dostali jsme Leopleurodon DNA. Mm-hmm. Vodní, paráda, ale nevím, asi, myslím, že toho ale už máme tady. Ne, toho nemáme, ale myslím, že jsme ho měli jednu dobu. Ale paráda, jinak máme tady jinak hromadu vajíček ještě. To je dobře, to je dobře. Jo, vlastně tady toho, jak jsem říkal, toho posledního vodního, tak toho už máme vlastně jako vajíčko, nebo jako prostě nějakou tu kloáku, nebo co to je, vole, z čeho se líhnou ty. Ale jak kloáku, ne? Z čeho, nebo ten sáček, nebo já nevím, co to je, z čeho, nebo jíkra, nebo já nevím, sek, z čeho se prostě líznou ty, no sek, přesně. Líhnou ty. Hele, já si, ty, jestli můžu, tak já si hodím do těch kultivátorů ty semínka, to je dobrý. A hele, Velociraptor, paráda. Velociraptora máme zpátky. Nemáme nahoru už vajíčko Velociraptora? Tady nějaký připravený nemáme. Ale hele, máme Velociraptora, který nám minule umřel, tak klidně i toho potom můžeme nějakým krásným způsobem zakomponovat do našich krásných výběhů. A vykraftil nebo analyzér mi tady hezky hodil mamut DNA, což je super. Takže můžeme mít i mamuta. A my ho máme poprvý vlastně! Tak paráda, máme prvního mamuta, nebo první mamut DNAčka, tak jsem spokojený. Jinak já jsem mohl klidně i už ten, ty kýble, jakoby plnit to. Já jsem si tam nechal nějaký... Teď se citron seknul, ale asi tím měl, nebo asi chtěl říct, tady nechal nějaký semínka, hádám. Jo. Semínka. Mhm, máš pravdu. OK, ale dobře, já tady asi tohle to úplně nepotřebuju, ten kýbl s vodou. Tak si z toho udělám jenom kýbl. A taky jdeš pro mlíko, koukám. Jo, je to potřeba. Taky jdu pro mlíko, hele. Taky jdu pro mlíko, tak paráda. Jo, jinak lidi psali, že by to chtělo nějakou krávu do té laboratoře, což je skvělý nápad. Já bych ji tam nějak dal určitě. Mhm. Někam bych ji tady prostě to dal, ať můžeme vždycky jenom na to. No prostě jenom to brát vodní, že jo? Správně. Hele, já bych udělal vajíčko, já tady mám strašný bordel v inventáři, lidi, já se vám omlouvám za to, já vím, že to je hrozný, jako já se trápím úplně stejně jako vy. Ale já bych asi udělal vajíčko právě že z toho mamuta, pak bych udělal z Velociraptora. Tyjo, mamut z vajíčka. Ne, vajíčko z mamuta, ne, mamuta z vajíčka, nebo já jsem to řekl blbě? Ne, neřek, ale přišlo by mi to vtipný, že je mamut z vajíčka. A hele, asi bych klidně udělal... Čky, máme tady toho Pterodona, toho bych taky někdy v budoucnu chtěl udělat. A ještě bych udělal, já to udělám z těch třech, co jsme získali jako nový. Toho mamuta, toho Velociraptora, kterého už jsme teda jednou měli, ale umřel. A potom toho Gallimimuse, nebo co to je, Gallimimus. Jo, to zní dobře, no. I ten název zní dobře, já vůbec nevím, jak to může vypadat. Zní to zajímavě, no. Hele, vypadá to jako dinosaur, jako takový ptačí dinosaur, možná takový ptačí spojený s Velociraptorem, ale hádám, že nebude masožravej. Hádám, jo. Hádám. Takže jako spíš si myslím, že to bude to, no. Že to bude trošku jinak, než jak si představuju. Tak paráda, hele, měl bys tady všechno dělat. Máme tady nějaký nový DNAčka, koukám, že zatím úplně ne. Bone meal tady máme. A nějaký parasaurolopus, nevím co to je, zase nějaký parasaurolopus, a toho myslím, že máme tady už parasaurolopuse, nemáme? Ani jako vajíčko, ano, hele, toho tady máme jako vajíčko. Tak co tady máme dál, tady koukám, nemáme žádný tyhle tyto, já tady zničím tady to, nebo zničím, smažu tady to. Pak tady máme, co tady máme? Pak už se tady nekraftí, netvoří nic z toho. No hele, každopádně, já si myslím, že do další epizody se nám tady nějaký ty vajíčka rozhodně vylíhnou, nebo doufám, pokud se nepokazí, a nějaký ty semínka. Hele, se můžu dát nějaký ty obrazy, to mě nenapadlo předtím vůbec, tak já jsem hezky takhle dám. To je hezky. Čekaj, co jsem dal za obraz, nějaký hezky, bych jsem nějaký takový ten... Tak, krávo, běž. Třeba tady ten, a ještě tady bych dal třeba nějaký takovejhle, no, ale nějaký hezčí. Ale já tam nechám tady ten prozatím. No, každopádně lidi, já si myslím, že dnešní epizodu můžeme úspěšně ukončit, protože jsme splnili úplně všechny body, které tady byly, až teda na ten pátý, předposlední, který byl takový vedlejší spíš, a to bylo ochočit toho tygra, což se teda nepovedlo, ale důležitý je, že se nám povedlo tady nechat vylíhnout T-Rexe, zatím úspěšně, zatím nás nezabíjí, zatím nejnižší ohradu, ale to slovo zatím tam má rozhodně velkou váhu, protože u toho Mosasaura jsme viděli sami a přesvědčili jsme se na vlastní kůži a na vlastní úmrtí, kůru, že... citronovou.
že, no jasně, že prostě máte tady v těch věcech pravdu a my to víme. No, nicméně, já si myslím, že pro tady tu epizodu je to rozhodně všechno. Já jsem spokojený, doufám, že i ty Citrone, doufám, že jste spokojený i vy. Já se vsadím, že ano, protože tady ta epizoda má opět přes 40 minut nebo zhruba 40 minut a to vy máte úplně nejradši, což jsme mega rádi. Proto budeme velice rádi za váš like, za vaši veškerou podporu, ať už za váš odběr, za nějaký pozitivní komentář, za nějakou radu, anebo když kliknete na tlačítko připojit se, kde se můžete stát členy a získat tím pádem nějaký výhody. Nicméně v popisu videa máte Citronův kanál, můžete mu hodit odběr. Máte v popise videa taky odkaz na mail, když si ho objednáte. Co se stalo? Mamut DNA vyskočilo. Já to chci vidět. Počkej, už mi to ukázalo v chatu. Já kdybych tady neměl F1 zmáčkl, mě zajímá kam. Co to je? Co? Co to je? To tady vyrostlo asi. What? Nevím. Vyrostlo co to tady je? Ne, no, jde to sebrat? Jo, jde to sebrat. Mamut plant, co to je? Já jsem tam dal nějaký semínka, aby jsme měli zahrádku pro ně. Jaký mamut do plant? Do výběhu. To je zajímavý. No. A tady se mi dělá další vedle, to bude taky teďka ještě, nebo to nech na další epizodu. Počkej, tady koukám, že se nějak nepovedlo ani to druhý. Ono se to ne vždycky povede, no. No, každopádně lidi, jak už jsem říkal, budeme velice rádi za váš like, za vaše komentáře, když tady zanecháte odběr. V popise videa máte odkaz na merch, když si ho objednáte, budete patřit do naší opičí rodiny a já si myslím, že to je asi všechno. Budeme se na vás těšit u další epizody, podívejte se na ostatní epizody a zatím čus. Mějte se a čau čau. Oho, mě tady chtěl zabít skeleton, nebo to zbyl ty? Co zbyl ty, ty parkanté, já to viděl.